Vyřezávám asi tak 10 let a vlastně každou věcí se člověk trošku víc zdokonaluje. Sice řezbařina je jednoduchá věc. Vezmete špalek a odsekáte jenom to, co tam nepatří. Takže moje jméno je Daniel Siklik a pochádzam z svojej rodnej obce Lysá pod Makytou, ktorá je tu hneď cez kopec. K rezbarenie sa venujem už 3. rok. V Karlovicách som už po 3. krát. Jsem Otakar Jakubčík, bydlím ve Vyškově, je mi 85 let a vyřezáváním se zabývám asi 40 roků. Mám za sebou přes 100 výstav. No a udělal jsem asi necelých 700, za tu dobu necelých 700 figurek. Tak jmenuji se Zdeněk Matyáš, pochází z Valašských Klobouk. Vozím už delší dobu, což už je 41 let. No a tady toto dělám prostě pro na vrchu nad Karlovicama je prostě soláň, že? Tak dělám prostě repliku tady tohoto píšťaláka, kterého před rokem ukradli. Jmenuji se Martin Cigánek, jsem z Valašských Klobouk. Tady v Karlovicách jsou, tak myslím, po 7. No. 13 roků vyřezávám a po 7. jsou v Karlovicách. Jo, tak já jsem Roman Mikuš, jsem ze Vsetína a vyřezávám asi 15 let. Už možná víc. A dělám nejradši asi zvířata. To mě nejvíc baví. Já jsem Milan Bařenica z Valašského Meziříčí, ale to znám 21. ročník řezbářských dnů v Karlovicích. Jsem si připravil, je to spíš taková větší zakázka, křížová cesta pro kostel Františka z Assisi, který se bude stavět, myslím, příštím roku. Tak děláme 14 zastavení křížovou cestu. Tady mám připravenou první zastavení. Já jsem řezbář z Bracova na Jižní Moravě. My jsme ze sdružení, tady ještě s kolegou, s Ladějou Sedláčkem, jsme ze sdružení Gauč. My jsme chodívali vlastně k panu řezbáři, panu Františku Gajdovi, který nás tak trošku vedl a poskytl nám spoustu rád a hlavně chutí a energie do práce, do vlastní práce. Jmenuji se Vladislav Boruta a vedu sdružení, jak jsem říkal, to je naše sdružení Gauč, které jsme pojmenovali po mistru řezbáři panu Gajdovi Učedníci. Jo, takže Gauč. Je to ten řezbářský držák, který ve spolupráci s odbornýma řemeslníkama z oboru strojírenství vyrábím. Chtěl jsem vymyslet něco lehkého, skladného, které by člověk si strčil do kapsy a mohl jít na různé akce, vyřezávat, předvádět, nebo na dovolené, když člověk jede. Takže zvolil jsem vlastně konstrukci z hliníku, aby když člověk zavadí glátkem
při práci, tak aby si to dodatko vyloženě nezničil. No a umožňuje to v podstatě vlastně jakoukoliv 360 stupňů, jakoukoliv fixaci toho výrobku, který člověk vyrábí, nebo toho uměleckého díla. Dostavěné? Jak takhle? Jo, skoro? No, to si už se tváří. Jenom křivákem. Pak ty vlnky se dělají dlátkem, ale komplet celá ovečka, koní, koza, figurky, všechno křivákem. Na Valašsku každý ogár měl křivák. Bydlím v Chropíni, původem narozená v Olomouci a tady to řezání dělám asi tak 20 let. Jinak se celý život zabývám výtvarnou činností v různých oborech. Jako učitelka výtvarné výchovy na základní umělecké škole jsem musela ovládnout všechny ty techniky výtvarné, abych mohla svým žákům to předávat, učit je v tomto oboru. To nám počasí přálo, ale až moc, to tady extrémní vedra, tak se nám hůř tvořilo v tom horku, ale jeli jsme se čím osvěžit, jaké si pivo to bylo a občerstvení je tu dost, takže
na inspiraci, taky co si byl asi hořálka. Je to 21. setkání řezbářů, které se tady koná u Karlovského muzea. Máme zde celkem 25 řezbářů, kteří se zúčastnili letos. Dalo by se říct, že to je i vlastně mezinárodní, protože přišli řezbáři i ze Slovenska. A součástí toho řezbářských dnů je vždycky otevření výstavy výtvarného sdružení Urgatina, kterými jsou tito řezbáři členové. A vlastně výstavující jsou nejenom tedy řezbáři, ale i malíři a umělci vlastně z celého tohoto sdružení. A jsou to vlastně jubilanti, čili ti, co se dožívají významného jubila v tomhletom roce. Thank you.